V polovině července proběhne velice zajímavá akce, která se týká regionálních produktů a hlavně regionálních producentů. Můžete pozvánku našim divákům, čtenářům a obyvatelům Karlovarského kraje? To udělám velice rád. 15.7., což je pátek, dopoledne proběhne hodnocení účastníků soutěžících v regionální potravině. Už je to druhý ročník, loni proběhl první. A součástí toho vyhodnocení bude odpoledne od 15 hodin prodejní výstava opět v areálu Karlovarského kraje, kde si budou moci občané prohlídnout výrobky jednak těch letošních účastníků a vítězů, ale předpokládáme, že i těch loňských. A samozřejmě, že si budou moci ty produkty koupit. My víme, že ta produkce bude asi obdobná, jako tomu bylo u farmářských trhů. To znamená, na jakou nabídku můžeme lidi nalákat? Předpokládáme docela důvodně, protože už jsme některé účastníky oslovili. Mluvíme ještě s dalšími, že by tam měly být masné výrobky, uzenářské výrobky, drůbež, sýry, mléčné výrobky, produkty ze zahrádky, med, ryby předpokládám. Takže to, co vlastně bylo na těch prvních trzích, tak teď na té prodejní výstavě by se mělo svým způsobem zopakovat. Chceme skutečně opět ohlídat tu kvalitu a to, že to budou výrobky od nás, garantované opravdu od těch, kteří to pěstují nebo vyrábí, aby měli občané záruku, že vědí, co kupují. Budou mít lidé dostatek míst na zaparkování a je areál dobře dostupný? No, myslím si, že ano, proto jsme to posunuli na tu 15. hodinu, aby se parkoviště u úřadu maximálně uvolnilo. Navíc areál krajského úřadu je přístupný i veřejnou dopravou, což je taky výhoda, takže kdyby nebylo, tak se dá i zaparkovat někde mimo a dojet k areálu autobusem. Takže si myslím, že by se to mělo podařit a že by neměly být nějaké třecí plochy. Děkuji za rozhovor.